Ahoj, já jsem Maki a vítám dneska se u dalšího videa. Dneska jsem tady sama a co druhý, jakože takový, jakože zvláštní. Mám tady po hodně dlouhé době Bubblegum Simulator. Viděla jsem, že je nový update a nehráli jsme ho tak rok a půl. Možná to už budou dva, tyjo. A řekla jsem si, že bych si mohla trošku, dokonce dva, vidíte, 2018 tady mám. Ty krása, fakt je to dlouho. Kdo mě kouká, tak ví, že jsem to jako fakt měla ráda. Tuhle tu hru vůbec, jakože i tuhle tu sérii svým způsobem. A když to tak řeknu, je to vzpomínkový video, jakoby jo. Dnes se spíš podívat, co tady vlastně je novýho a tak. Že mě to zajímá, samozřejmě mám tady svoji krásnou zelenou radioaktivní bublinu. Koukám tady, že je to samozřejmě už přizpůsobený na Halloween. A tady asi jako na začátku bych řekla, že se nic moc neobjevilo. Myslím si, řekla bych, že možná ani ne tady nahoře, že to všechno mám i tyhle ty všechny dveře vlastně otevřený. Samozřejmě, co udělá Maki? Sebere si bedínku. Tyjo, musím se podívat hlavně na svoje pety, co vůbec je tady novýho a takhle. Oh, tak to je hustý, že tady je vlastně i nějaký jakoby bubble pass, to vypadá dost hustě, samozřejmě já si to nevezmu. Ale vypadá, jo, já si vezmu tohle to hustý. Já bych se strašně teda spíš chtěla jasný, tady si něco claimnu. Tohle je podle mě taky podle mě úplně jakože nový. Nebo už to tam bylo, nejsem si jistá, ale já si to nepamatuju, co si budem, já si to nepamatuju. Vůbec. Jo, tohle je pro mě taky úplně nový. OK, hlavně, že mám tyhle, ty já jich mám hodně, dobře, to vím, to jsem v tu dobu hrála. Ale tyhle ty vajíčka absolutně taky neznám, nebo aspoň tyhle ty. Ty jsou tady odsaď, ale odsaď jsem ještě žádný vejce nekupovala, protože jsem na to asi neměla, což mi přijde dost divný, já jsem rovnou kupovala, jasně, já jsem rovnou kupovala tyhle ty nejvíc jakoby drahý. Ty samozřejmě, mně se teda furt nejvíc líbí asi tyhle ty, ale tady se dostanu, kam se dostanu tímhletím portálem, absolutně si to nepamatuju. Samozřejmě pro další čistku, jasný. Jakoby, ježiš, já fakt skáču hodně vysoko. Hodně vysoko, ok. Dobrý, tak jsem si aspoň zjistila, jak fakt vysoko skáču, jasně, tady je to jenom prostě na ty. A dostanu se i nějak dolů. Budu muset asi jenom buď portálama, nebo že vím, že se tady dalo i něčím jiným se dostat dolů, ale to už si nepamatuju, lidi, to si už nepamatuju. Já slezu normálně klasicky a chci se ještě takhle porozhlídnout jakoby dole, co tady je novýho, samozřejmě bych tohle to chtěla možná i prodat. Proč to budu prodávat tady, když to můžu prodat někde, kde se za to dostává víc, že jo, ale kašlu na to, to si nepamatuju kde, prodám to tady. Ok, teďka jsem šla takhle se podívat, protože tam bylo jakože, když mám otevřený, nevím, milion, 10 milionů žvíkaček nebo něco, jakoby tu vejšku, tak, že se můžu někam dostat. Tady máme event, ok, a tyhle vajíčka já taky nemám. Za 3,5 milionů hetku. Sice na to mám, ale koupím si vajíčko. Ten podle mě víc. Víte, co to je? To je hnus, ale je to hustý. Ještě si samozřejmě koupím další, že jo? Ok, dýně ta bude jasný, klasická. Já bych chtěla něco jako CRR, to bych chtěla já. Jasný, úplně tu nejvíc klasickou, peněz mám hodně, takže mě to trošku nezajímá, že to stojí fakt hodně. Jo, a tady těch krystalů mám taky hodně, takže to mě taky ne. Já chci něco, co je jako níč. Dýni, to už mám. Chci ještě něco na sedíní. Z těch dýn to bych mohla prodávat, ty dýně teďka. To taky nechci, jsi krásný, ale fakt ti nechci. To už je epic. OK. Teďka mám ani... Ha, item. Teďka jsem si říkala, kde můžu vidět svoje pety, jo? Mám jich... celkem dost, ale nejvíc samozřejmě měl tyhle, ty, protože je to level 5. A tyhle ty taky nevypadají. Jo, a tady dostávám ještě něco takovýhleho. Já si možná tyhle ty
To teďka nevím, který mám na sobě, jo. Řekla bych, že tyhle ty, co mám, já si všechny tyhle ty svoje, co mám na sobě, tak je dám pryč a vezmu si tyhle ty, co jsou nový, nový, jo, budu dávat jako s těma. A ještě takový ten divný s těma očima. A samozřejmě nechám si tam i jednoho svýho a jdu se podívat tohleto sem, co to mě celkem zajímá, jak to vypadá. Jasný, tady když budu mít taky nějaký ty candy, mám 1800, ok. Hraju to poprvý, jo. Ale jasný, event shop, ok, a se můžu taky. Vidíte, to vypadá hustě. Tady můžete jako navštěvovat lidi a za to dostanete ty candy. To vypadá hustě, to je fakt jako reálný. To je hustý. Ok, teďka jsem chvilku jakoby začínala, jakože normálně se stresovat, co tady mám dělat v tom eventu, jo, protože je jasný, že tady prostě skákat do výši nebudu. A už chápu to, že z ničeho nic jsem dostala strašně moc prachu, protože jsem přišla k této babce, já jsem si ještě něco dala vlastně z minulého, co jsem měla. A dostala jsem najednou moc, jakože až moc jako prachu, že nevím, kde jsem to sebrala, jo, když se kouknete 1 800 000, jakože, co? Jako, divný to je. Divný, ale jasný, musím tady prostě jenom obcházet lidi, ok. A dostávám zároveň tady, jakoby i můžeme dostat právě věci a já jsem si dala tohleto vajíčko, nebo peta vajíčko, nevím jak to nazvat, protože je to peta vajíčko zároveň, tak co jsem si tady vylosovala v kole štěstí a to mi dalo nějak jako extrémně hodně těch candies. A jako já jsem ráda, jo. Co si bude, Maki je ráda. Takže určitě já si půjdu koupit samozřejmě vajíčko, že jo. Na to Maki čeká, ale koukám na to, že jako čím dál tím častěji chodím, tak dostávám míň. Což mi nevadí, já si koupím rovnou nějaký vejce. Počkat. 180, 65. Mě by zajímalo, kolik stojí tohleto, ale ten týpek toho má nějak hodně. A nevidím ani cenu. Za 500 pade, ok, tak to nepůjdu. A tady očividně další vajíčko tady nemají, nebo asi možná chystají, ale nemají. Takže to vůbec nevadí, já si koupím tohleto krásný za 185, teďka mě to taky nějak neutrápí, když budu tak trochu utrácet. Ale Maki chce fakt jako nějaký, epic, hustý. Něco ještě jako lepšího by Maki chtěla. Ok, máme už všechny tři dole a teďka už jako bychom mohli jít jako níž a níž a níž. Samozřejmě můžu tohle prodat, jo. Takže to mě taky netrápí. Sice jo, už mám 3,5 jenom. Ok. Tady si to ještě můžu takhle sbírat, no to si taky Maki ráda vezme. Něco si aspoň zase opět zpátky naberu, stejně to tady nikdo nebere. Takže je to jenom moje. Takže úplně peckoidní to je. Ale samozřejmě, na co se ještě kouknu, tak je ten event shop. Ne, nejdřív si kouknu na tohleto ještě. Tady si to samozřejmě otevřu. Že mám hodně těch candy a vůbec mě to netrápí, když to všechno otevřu. Je vidět, že se mi to buď nenačítá, nebo tam ještě nic nemají. To bude... já jsem už všechno utratila. Sakra. Podle mě tady asi fakt jako ještě všechno nemají. Ok, trošku jsem to utratila, ty prachy. Je mi, jsem si toho vědoma. A nebojte, zase si obejdu ty lidi a hezky si to vezmu. Samozřejmě, jestli dělám něco špatně nebo tak, tak mi to můžete napsat do komentářů. Pokud to hrajete, že jo, je to hra fakt stará. Jako musí se nechat, že to není až tak velký update, jakoby, co bych čekala, ale očeká, jakoby... Je to dostačující, zabaví vás to na několik minut, nevím jestli hodin, ale minut určitě. Takže taková spíš jakoby pohodová hra, bych to řekla, taková ta oddechovka, bych to asi nazvala, a vidíte, já už mám zase 6 milionů. Samozřejmě mohla bych si to buď něco otevřít, ale kouknu se zároveň sem do event shopu. Jasný. To jsou ty věci, které můžu dostat i od těch jakoby vesničanů. Samozřejmě já si nic teda kupovat nebudu. Ok, já se vrátím zpátky domů. Čekala bych teda, že to bude lepší.
Samozřejmě bych třeba chtěla tohletoho peta nebo tak, ale bohužel se mi asi nepoštěstí, ale možná mě láká trošku tahleta hetka, že si jako nějakou pořídíme. Jo, nějakou pořídíme. Maky nic nevylila, takže dobrý. A samozřejmě dostala tu nejmíň, co je jako nejvíc, nejmíň, co je jako, že chápeme se. Prostě taková ta klasická. Samozřejmě se na to rovnou kouknem. Kolik mi přidává. Já mám přidaný tyhle ty tři věci, což tohle je úplně jako nejvíc, jakože nic moc, takže asi si vezmu tohle. Jožulo. Možná, jak bych to viděla já, tak já nevím, kde je ten shop. Takový ten lepší shop. Vím, že tady v nějakém tom patře je, samozřejmě, tady tohle prodám, ale v nějakém tom, v nějakým tom patře je nějaký shop, kde jsem fakt jako nakupovala ty žvejkačky, které byly už lepší a tak, ale tady to očividně jako nikde není. To nevadí. Oh, tady ještě můžu jít do dalších dveří. OK. Možná takhle se tam dostanu. Ne, to nechci, já se tady vezmu samozřejmě takhle. OK, já skočím ještě teda dolů, protože chtěla bych si koupit nějakou lepší žvíkačku, která asi není už zapotřebí, ale ráda bych si ji teda pořídila. Ha, jsem tady a jdu si teda koupit i teda pokud můžu si ještě pořídit nějakou lepší. OK, já mám, myslím, že já mám tuhletu. OK, tak no, to taky nemám. Možná si vezmu tu rainbow. Tu si vezmu. Samozřejmě to prodám. Ale aspoň můžu žvejkat dál. Já si myslím, že tady bych to možná mohla ukončit. Bude to takový to kratší. Čekala bych, že právě to bude něco jako special, nebo že se s tím pohraju. Je vidět, že jakoby na té hře už dlouho, 2 roky, je to furt stejný, když se to tak vezme, že jenom ten event tam udělali. Takže možná se to posune někam dál. Bylo by to samozřejmě úplně super. Mě to bavilo. Ale takový to, když se kouknete na moje jakoby skákaní žvejkačky, kdy já vlastně žvejkám a je to nějaký fakt rychlý. Navíc nemám ještě daný ty svoje starý pety, což by to už měli. Ale a pro mě je to dostačující. Pro mě je to dostačující, tohle si prodám hezky. A my se teda vidíme do dalšího videa. Samozřejmě ráda bych takhle koukala ještě do nějakých starých jakoby, jak to říct, do těch starých simulátorů, který jsem vlastně já hrála, když jsem začínala, který mě bavili, ale bohužel tam nic nepřidávají, což tohle mě potěšilo. Vzpomínali jsme si krásně a my se teda vidíme u dalšího videa, takže se mějte krásně a čus.